Samozřejmě zápas se vyvíjel v náš prospěch, vedli jsme 2-0. Bohužel jsme zbytečně inkasovali a soupeře vlastně tím nakopli. Postupně jsme začali odcházet fyzicky po taktické stránce, málo jsme přidrželi balon vepředu a bylo jenom otázka času, kdy nám Chalupice eventuálně vyrovnají anebo dají vítěznou branku, což se přesně ukázalo. Musíme zapracovat prostě na fyzické kondici a snad se ten stav zlepší, protože momentálně máme hodně zraněných hráčů a jsme rádi vůbec, že to dáme dohromady. Začali jsme pasivnější, už asi třetí zápas za sebou. Nechci se omlouvat, nechci, aby to znělo na bubřele. Já už se těším na Čavku, aby jsme hráli konečně s mančaftama, protože ty kluci, nemusím tam vyřvávat nějaký hesla, nějaký motivační a prostě už asi máme dost bodů a většinou ty mančafty nějakým stylem hrajem. A teď samozřejmě pár lidí chybí a chybí tam ten důraz, takže jsme to trošičku zase ustoupili. Admira stejně jako tempo minulý týden nás přetlačila v tomhle tom, vypíchli nějaký balony, samozřejmě do té otevřený, oni tam špatný hráče nemají, oni tam rychlí a měli šance. A zápas se vyvíjí, takže když je jedna šance, tak pak se na ní reaguje, kdyby to bylo 1-0, tak asi bychom k tomu záložnímu plánu, kterému jsme sáhli za stavu 2-0, aby jsme přistoupili dřív. No tak je to jednoduchý, první poločas jsme měli dobrý, chodili jsme do breaku, měli jsme tak 5 golových příležitostí, mohli jsme víc 5-0. Dali jsme gol ke konci poločasu z penalty, myslím, že zasloužený. Každopádně druhou půli bylo to vidět, prostě neměli jsme vůbec držení balonu, všechno jsme zakopávali, nepodrželi jsme si balon, nebylo tam nic, prostě žádná finální nahrávka, dostali jsme gol na 2-1, pak už Chalupice prostě zaslouženě otočili zápas, tam nebylo co dodat k tomu asi víc. Tak první poločas byl takový od nás slinější, málo jsme se pohybovali, hráli jsme do kopce a vůbec jsme nechtěli hrát to, co jsme zvyklí hrát, kde to tak vypadalo. Potom byla penalta zbytečná, kdy vlastně náš obránce si vybral stranu a byla stupenta, no, zbytečná. To byl poločas a druhá půle už byla podle mě v naší režii, kdy jsme se tlačili víc do brány a naštěstí jsme to i otočili. Tak já si myslím, že už jaro, než jsem sem přišel, se moc nevyhrávalo, tudíž ta psychika tam samozřejmě nějak pracovala. Na druhou stranu jsou to mladí kluci, jakýkoliv blbej gol i na tréninku je poznat, že psychicky ty kluci odcházejí a že zkušený hráči, když jsou v tom přeboru, jako mají Kopanina, Vršovice, jakýkoliv jiný tým, tak si s tím umí prostě srovnat, ale my bohužel ne. Už jsme postupovali, tak já nevím, jsme měli 5-6 kol před koncem má třídy, jak jsem říkal, že jsme měli hrát do šestého místa v přeboru, což se potvrzuje. A já si myslím, že samozřejmě motivace být co nejvejš je daná. Příští rok bychom chtěli ještě vejš. Ještě to takhle vyrovnaný, vlastně několik týmů má stejně bodů jako my, ale musíme zápas od zápasu a snad se to zvedne. No. Samozřejmě na to tím pracujeme, ale je to těžký, no, prostě prohráváme si vlastně některé zápasy sami, ať už tenhle ten nebo s HM, který jsme prohráli 1-0. Tak my nekoukáme moc na tabulku, samozřejmě čím vejš jsme, tak tím je to lepší. Docela se smějeme, jak nás stíhají Střešovice, že má jako cíl být před náma, ale my chceme hrát hezký fotbal, teď co nejvíc samozřejmě. Zrovna jsem se na to ještě před zápasem díval, jestli jsme vyhráli v Královici po mým příchodu nějakým, pak jsme uhráli asi 2 remízy všeho všudy, tady jsme to měli rozjetý na 3 body, vidíte, nakonec jsme bez bodu, říkám, že asi prostě musíme ho zabrat vždycky doma a venku bohužel to neumíme nějak zlomit, no, možná nějaký šťastný vítězství, že by nás nakoplo. Teď to hřiště je dobrý, takže si myslím samozřejmě asi dolů ten tlak je automatický, že přichází, protože ty balony samozřejmě ty odkopy dál nelítá, já trošku se přitlačí samozřejmě líp dolů, ale já samozřejmě jsem spokojený s tou bilancí doma. Díky tomu, že ty hráči z třetí ligy, pokud jsou po nějakým zranění nebo nehrajou, tak přeci jenom zahrát si přebor je rozhodně lepší, než sedět na lavice, nehrát vůbec nic nebo hrát nějakou nižší soutěž. Divize si myslím, že už by bylo moc blízko, tam ta mezi soutěž prostě je důležitá, aby byla. My jsme měli elitního útočníka, ať je to Míra Mašlej, Zmeškal, Formáček, tak samozřejmě
je to najednou 25 gólů víc, tak samozřejmě mít tam tohle hráče, tak kolikrát nemusíte kombinovat a dát tam ten balón za tu obranu a oni vám v průměru dají v každém zápase 1,5 góla. Samozřejmě by to bylo jednodušší, hodil by se, ale zase je to o to větší dík patří těm klukům, který si to odřou a střídají se v tom, my nemáme 10-gólového střelce žádného, přesně jak říkáte. Tady je cíl prostě hrát dobrý fotbal, připravit kluky eventuálně, aby se někdo podařil udělat třeba do Ačka. Já si myslím, že tady nejde v Bčko vůbec, tady jde o to, aby jsme prostě byli nahoře, nebyli jsme na spodku tabulky a chtěli bychom být minimálně střed a vejš. Vůbec žádný srovnání s Bčkama, jestli Motorlet nebo Meteor, tohle neřešíme absolutně.